Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa. Tohle je moje první video, takže se omlouvám, jestli se vám bude zdát trapný nebo divný nebo takovýhle věci. Takže tohle video bude o tom, vlastně jak se o křečka postarat a jaký by měl mít vybavení v kleci. Takže můžeme začít. Takže vlastně podle toho, jestli máte křečka nebo křečíka, a to je rozdíl, byste měli mít velkou klec. Já mám křečíka a klec mám jako velkou dost, bych teda řekla já. No, ono se to nezdá, ale ona je celkem vysoká. No. A když máte... Já mám teda křečíka, takže budu ukazovat, co potřebuje jakože vlastně křečík v tom mít. Takže, no vlastně ty, kdo mají křečka, mají smůlu. Omlouvám se, ale tak to prostě je. Takže já to přiblížím, jen minutku. Počkejte. No, takhle jsem nemyslela. Ale... Takže počkejte, za chvíli se Takže jsem zpátky a omlouvám se, jestli se to video, nebo jestli se obraz bude třást, protože já jsem si vzala kameru do ruky. Takže jdeme na to. Takže křeček by měl mít vlastně... Promiňte, že to vrže. Čekat, já to... Takže otočila jsem si klec, tamhle asi můžete vidět mýho křečka. Nevím, jestli se vám to bude zdát jako divný jméno, ale já jsem ho pojmenovala Snížek. Teda prvně to měla být Sněženka. No, Sněhulka to měla být, jenže pak jsem zjistila, že je to kluk, že jo. No, takže křeček by vlastně měl mít nějaký baráček, kde se může schovat. Já mám takovejhle, ale ten nebyl k téhle kleci, ten byl k jiný, protože tam ta pro něj byla malá, ale domeček je fakt hezký, má dveře i okýnko. Dokonce i komín, takže to je na něm úplně skvělý. Křeček prostě musí mít nějakou, jedno jestli je to domeček prostě, který je už k nějaký kleci, nebo jestli mu ho vyrobíte. On se prostě nikam potřebuje schovat a třeba se tam vyspat, jo? Takže to je první velice důležitá věc. Potom musí mít vlastně takovýhle, nebo nemusí být takovýhle, ale musí mít běhací kolečko, v kterém může běhat. Tady to trochu vrže, tak se neletněte, jestli teda v něm začne běhat. No, musí, aby mu třeba neochably svaly, pak by na to mohl totiž umřít, takže pamatujte si, musí mít běhací kolečko. Jedno jestli plastový nebo kovový, ať se mu v něm dobře běhá. Další velice zásadní věc. Musí mít pořád vodu. Musí tam mít vždycky, úplně vždycky. Ne, že mu ji tam jednou dáte, někdy ne, ale úplně vždycky tam musí mít vodu. Nejlepší je, když to máte v pítku a doplňujete to. Když je to v misce, doplňuje se to hůř, on to třeba může vylít. A omlouvám se, že hrabe. Vlastně můj křeček furt tady lítá po té kleci, takže já to mám vlastně tak, že tady prostě, když se chce normálně najíst, tak tady mám krmení pro něj, když prostě dostane hlad. A tady mám, ono to teďka nevypadá, ale tady mám kousek kokosu, jako té skořápky, a v tom mám nějaký žrádlo, protože když on strašně hodně běhá v tom kolečku, tak se potřebuje najíst a musel by vyjíst po těchto schůdkách až sem, a to se mu nechce, když je uběhaný, takže já mu to dávám sem. Dobrý je třeba koupit nějakou, já to otočím, nějakou takovouhle tyčinku a pak mu to sem takhle pověsit, protože on si tím jakože brousí zuby, protože ono je to na tom prostě přidělaný, to krmení. A takže je to dobrý na jídlo a na to, že si
prostě ty zuby i obrousí, takže nemusíte schanit nějakou speciální drahou věc, protože je to celkem levný. A seženete to v každém z Verimexu. Takže já tady mám takhle pak schůdky, kde si může jíst, ale to teď nebudu okecávat, protože tohle video o tom není. Nemusím mít jenom jeden domeček, já tady mám takhle z kokosu, mi taťka vyříznul takhle otvor vlastně a teď je z toho taková malá chaloupka takže tam se může schovat nebo si tam odpočnout. To je vlastně to základní vybavení pro křečka, který musí být v té kleci. Takže, jak se o křečka postarat? Omlouvám se, že tohle video je celkem dlouhý, že jsem ho tak okecávala, ale hlavní je, pořád musí mít jídlo, pořád musí mít vodu. A je dobrý minimálně vlastně jednou za týden mu vyměnit hobliny, který má tady tu podestýlku prostě. Já nevím, čím vy to třeba mu to naplňujete. Ale já to naplňuji hoblinama, takže jednou za týden to vyměnit ty hobliny. A vlastně jednou za měsíc by se to mělo udělat, že vy prostě celou tu klec, úplně všechno, celý tady ty patra musím čistit jednou za měsíc, aby třeba ono, když si to tam prostě počůrá někde v rohu, tak ono to tam může začít plesnivět a on by z toho křeček mohl dostat nějakou nemoc a umřít na to. Takže proto to vždycky opláchněte vodou za měsíc a třeba i nějakým čistícím přípravkem to, ale fakt pořádně umíte. A teď si myslím, že to už bude vlastně všechno, takže já mu tam většinou ještě dávám ruličku od toaletního papíru, protože on si ji vlastně může ohryzávat a prolejzat jí, takže to je takový malý tunel pro něj. Což je taky velice dobrý, ale já už to nebudu okecávat, takže se s váma loučím a Snížek se s váma taky chce rozloučit, proto tady hryže klec, že jo, Snížku? Takže čauky, uvidíme se u příštího videa.